Boletice uspořádali další z řady hasičských soutěží. Sjeli se zde týmy z širokého okolí, které měly šanci porovnat svou kondici a kvalitu přípravy na požární útok. Se vlastně koná další z kol, to znamená 13. ročníku a 10. kolo Moravskoslezského poháru požárním útoku. V Boleticích mají kvalitní zázemí v rámci místního fotbalového hřiště. Jsme na hřišti, kde vlastně ta rychlost té trati při tom požárním sportu je dost velká, takže tady bývají dost dobré časy dosaženy při sestříkání útoku. Dostavili se desítky týmů. Nám tady letos přijelo 21 družstev mužů a 10 družstev žen. Trasa v Boleticích má svá specifika. Kola Moravskoslezského poháru běhají na 3B, tak máme trať 100 metrovou. Takže ty časy 17 a něco jsou velice dobré. Mezi muži měl největší úspěch místní tým. Druhý skončil Sádek a třetí Velké Houštice. Mezi ženami pak slavili úspěch z prvního místa Kozmice, druhé Boletice a třetí Marpus. Ti nejlepší se mohli radovat z krásných cen také díky podpoře sponzorů a místní obce. Závěr mi dovolte, abych poděkoval všem sponzorům, kteří nás podporují, tak jak obecní úřad, takže všichni hasiči, i ti rodinní příslušníky. Jo. Máme tady mezi náma i sponzoři, kteří vlastně duchem jsou hasiči a sponzorují nás, jak jsou PF Plasty, DK1. Jo, chtěl bych poděkovat taky starostovi, který se vlastně o ty hasiče v obci stará, takže vlastně nám přispívá i na tuto činnost a chtěl bych i taky poděkovat vlastně fotbalovému klubu, který umožnil, že jsme mohli tady tu krásnou a nádhernou soutěž tady uspořádat. Z Boletic Markéta Plačková.